Jo, a dostanu z nich piču. Takže říkám, já nepotřebuju, vole, si opravdu starat se o nějakou botu, někde, vole, u nějakých balíků v piči, dávat do nich balíky, dávat do nich prachy. Mně jedno, vole, jestli mám 4 koruny, nebo 800 tisíc, nebo 12 korun za 4 zálohy. 3 koruny za zálohu jsem ztratil ve Vyškově se jedna našla pohozená někde u odchodníku, někde v trávníku, je tam usnul, velocipéry usnul, kousek od toho a tráva tam je někde od silnice. Od Lidlu to není daleko, je to na druhé straně cesty, pičo, jedna záloha a možná jsem ztratil 3 koruny. Takže když se ztratili 3 koruny, dobře, piče, tak vole, já říkám, je to jedno. Ale zas, kecat tady tyhle kraviny, Joe Nimble, Preslova ulice a hotovo, Praha, pražský balík, plný frzek, kurva, pičo. Já v Hradec Králové, aby já si dáněl v nějakém Run for Fun nebo v nějakých ještě jiných v Jesenici u Prahy. To bych musel být blázen, pičo, jak bálař, vole, mě je uprdele všechno. Salming, boty Salming a všechno, kurva, mně stačí jeden pár botů, vole, v roce 2027, nebo dříve, ale zatím je, kurva, rok 2022, je konec roku. Prosinec nestál absolutně za pičo ani za hovno. 13. bylo úterý, 13. prosince, byl jsem v Olomouci, jel jsem tam v úterý do Olomouce a slavila svátek Lucie, vole. Oslava svátku Lucie, byla Lucie, vole. Jel jsem na Staré Herce do Olomouce, teď jsem na Staré Herce teda tady u té věže. No bo u té věže, u té to vrzu, ani to nechce, je to Myslejovic v píči, je to kousek od Myslejovic a 13. jsem byl u Olomouce s tím šrotem, tady s tímhle. Takže bičo, já ti řeknu, co chci, ledviny mám tvrdé jak stará komora a jdu dál, tady tyhle věci nikoho nezajímají.